Počkaj, ale ideme otestovať auto. Zvaň otestovať. No tak to som pičus. O bo... Sare se pare. Uy. Heck. Yep. You're just ruining it. Look at my lips. You're ruining it. Ruining. Piče. Ah. Shit. Čo jebe ti? Tak na takto bude to vykradať, no tak môžeme ísť do piče materinej. Ticho! Prechádzajú sa po chodníku. Čo bol ticho? Majú každý má dvoje nohy a chodia po dvou. Jeden vypadá ako totálne namrdaný kokot a chodí zleva do prava. Zavolajte snajpera, bude potreba veľa, lebo sa tým ekonomiou asi netrepíme. That's all new. Now there's something. Something. Now something new. Was it the hot water? I don't know what. Was it the hot water? Hey, oh, oh, yeah, what is it? Huh? Tak jo, ok, takže teďka tady tam prudká doprava. Ještě můžeme, teďka zpomalujeme. A krásně. Teďka tady, a tady už ještě, tady musíme dát pozor. Lipome, rychle. Úplně v klidu, můžeme ještě přidat. Teďka zpomalit, krása. Ne! Já jsem ujel v skurvené trávě, pičo. A to je vyjebané. Skurvené vodě. Ach jo. Pičo. Kurvě. A to ani nebyl takový pád, kurva. No ne no, protože my jsme se lidou na té vodě, chápeš? 52, aspoň dvě MS jednotky. Ale špatného propečení, čet. Domáčky těžkého namočení. To je naše největší nasazení. Dáme si ho s hezkými horkami! Kurva! V restauraci u Vltavy! Poprosíme o maso krvavé, středně propečené! Oficiálně je mi zle a mám chuť spáchat nežití. No a som píči. Kurva. Nekaria, no? Co pak? Voní ti ty nohy? Jak má Rebeka takhle lucí hlavu? Počkej. Zkus. Jo, dobrý. Nerobíš, tak se mi postaví dačo. Mě by zajímalo, co to by se postavilo. To byla žena historii, která by fražila palec. Jako se hovorí, nejlepší líbanky jsou na vlastní svatbě, ale na druhý. Tu asi někdo hovorí zo zkušeností, že já jsem. Jo, právo první noci? Musel podělit, ne?
Jsi byla na svatbě a družička odcházela těhotná. Nevěsta. No jak dlouho to trvalo? Fuuu. Fuuu, aha. Fuuu, a jsem vypité, to se ne... Nic to to... Hej, no, to nejde tak do pozoru, jako by si chcel. To víš, jak... Zkušenosti. Jo, protože jsi běhla do izby. Mě chci vidět, že tady něco uniká. Nie, já jsem nevběhla, jsem pozrela cez klučovou dírku. A teda čo? Zbírala zkušenosti takzvaně? Tak. A pak jenom, jo, bacho, jo, dobře to děláš. A ještě jo, dobře si upokropil. To je jedno, to nerežme, lebo mě... Já... No, tak to mám pěkně... No, tak, ahojte. Počúvajte, ja vám to... Počúvajte, ja vám to reálne príde vtipné, že ja si na chvíľu odskočím. Na chvíľu si odskočím na 3 sekundy a vás je tu štvornásobne viac. Ako toto mám vyriešiť? A čo sa tu množíte? No, on nás není jak já, ne? Jo. A, tak Logan už asi pravděpodobně to projebal. Jola máma, mami? Jsi až prdel, mámo, vole. Hned jsem tam, hned jsem tam. Máma ztratila paruku, vole, já tam musím, jo. Zastav sa, zastav sa, tejs, zastav. Suspect down. BOOM HEADSHOT! BOOM HEADSHOT! BOOM HEADSHOT! Co pak? Nič, ne, my fajn s tebou určitě pojedu. My s tebou pojedu. Takhle, dobře, takhle, okej. No, boha, ten džin je dobrý. No bože. No bože, já nemůžu, fakt. Boha, žádný sex před desiatou. Tak se sex až pod svatbe. Čo? Co jsem to počula? Sex až pod svatbe? Majú svatbu zajtra, alebo se nevedia dočkať. Je tak. Co je ty mrtko? Však má sekeru. Lení! Odkoň mi tahle tu sekeru. Co děláš, ty šaš? Kank, to je počkejte, hej, vy máte nějaký... Čo robíš, pičo? Co, vole, máte, pičo, pořád keci? Co na mě míříš, že by tě, pičo, ty koko, to je retardovaný, pičo, je ti normálně, je ti dobře, pičo, je ti dobře, je ti dobře, ty kundo, pičo, bílá, no je, pičo, trapná kundičko, pičo. Minule, počuvej, v práci jsem byla, hej, a išla jsem von na presávku zapalit si a zobrala jsem si pelendreky so sebou. Čoho? Mala som v jednej... Pendrek, no. No, a mala som v jednej ruke ten pendrek a cigaretu. A fajčila som, do toho som jedla toto. Do toho som jedla ten pendrek a jak som sa bavila s kolegyňou, tak zrazu som si išla odkusnúť si z cigarety. Počúvaj, ja, no je ten pohľad, proste ten pocit, keď som si išla, išla som si odkusnúť z cigarety a tá kolegyňa pozerá, že a ja kúkam, že to som nechcela. Ešte, je tento príbeh že... inspirovan realitou, nebo je to len báchorka? Jaj. Čo ten taneček? Takže on zavodí za mňa. Ja takže v tvojom mene, hej? Dá sa povedať. Zvaný závodník mene, no. Tak sa to robí. I kokot, počkať. Jak ho nepustil ten špinavec? Jedno? Červené, nie. Ne, to je on, to je on je jediný. Už byli tři kola, ne?
Už boli 3 kola, no? Hej, boli. Jak startovali 4 a přijeli 2. Hehehehe.